Už dlouho jsem přemýšlel. Kdybych zveřejnil heslo mého YouTube kanálu s 260 tisíci odběrateli. Předtím, než bych to udělal, tak jsem chtěl něco zkusit. Založil jsem si další YouTube kanál a jeho heslo jsem zveřejnil na mém Instagram. Byl jsem strašně zvědavý, co se stane. Po 5 minut ten kanál neexistoval. Nějak jdeme toho hned smazal. Ale já ten experiment stejně chci udělat. Takže plán je jednoduchý. Založím kanál, mám přístup 10 náhodným lidem. Budou to asi moji sledující na Instagramu. Budou mít 24 hodin na to si s tím kanálem dělat, co jen budou chtít. Cokoliv nahrát, nebo změna profilovky, nebo banner, cokoliv, co jen budou chtít. Ale aby to nebylo jen tak prázdný. A svůj Instagram nahraju tuhle storku. Chcete mi to vedou, tak mám pro vás možnost. Teoreticky, kdybych vám dal heslo na můj YouTube kanál, jaký video by se tam nahrály? Může to být jakýkoliv. Minecraft Let's Play, TikTok taneček, nějaký cringe TikTok, mím, nějaký váš velký film, co? Kde mi každý z vás může poslat jakýkoliv video, jaký vy sami chcete. Soldix, můj kamarád, všechny ty videa nahraje na ten kanál. Takže vlastně zapojím i vás ostatní. A mám plán takových videí dělat, takže kdyby se chtěl zapojit, tak mi dej follow na Instagram. Jsem zvědavej, co z toho vznikne. A jdu nejlepší možná najdeš na merch.cz, mikiny, tričko, náramky a tak dále. Mimochodem brzy se objevíme s Dazerem a Matem na těchto dvou akcích. Linky máte v popisu videa. No tak jo, a už si užij video. YouTube kanál mám hotový. A úplně se zapomněl, jak je jednoduchý udělat YouTube kanál. Prosím, dej mi odběr. Ten kanál? Jo, koukám na Shopaholic Adel, no a co? Vypadá úplně stejně jako můj hlavní. Kanál jsem pojmenoval Karel Syru. Neptejte se mě proč. Profilovku má stejnou, banner má stejný. A vlastně s mým hlavním kanálem tam není zas takový rozdíl. Už na to, že na hlavním kanálu mám 266 tisíc odběratelů, na Karlovi Syrupovi žádnej. Dokonce merch pro klik tady je. A já teďka hodně přístupují údaje 10 náhodným fanouškům na Instagramu. Mají 24 hodin s tím kanálem dělat, co chtějí, uploadnout, co chtějí. Soldix pak uploadne všechny videa, co jste mi poslali. A uvidíme, co s tím kanálem stane. Uvidíme se za 24 hodin. Tak jo, 24 hodin uběhlo, mám tady Dazera, kameramana, já se jdu přihlásit na ten kanál. Ty jsi prostě nechal volně přístup lidem na ten kanál. Jo, 10 lidem, kámo. Oh shit, další tu profilovku. Mě to doporučuje za videa, kámo. Oh my god. Mně se líbí ten Patrik. What the fuck? Syrup je syruper. Monkey. Co to je? Monkey je spin. A proč to je na tom kanále? Co je ten Instagram? To tě reálně dalo na přihlášování Instagramu. Mě to dalo na přihlášování Instagramu, roč? Pojď. Playlist. What the fuck? Proč jsem tady všude opice? Sní celý burrito, kámo. Kyrgyere? Kormon. Wow! And, next one. Please give me cop. 73 zhlédnutí mám, už tady vidím nějaký videa. Mí shorty jenom? By neměly být ne, jenom ne, nejsou, nejsou, ty tam byly jednokrát. Ježíš. Jako říkal cokoliv, ne, tak asi cokoliv. Vůbec nevím, jak to video dopadne, vůbec nevím, jak to edituju, vůbec nevím nic, kámo. Jsem doteď vyklepaný z toho, že prostě ten Vita, kámo, udal tohle na storku a úplně jak Eminem tady jde v důdu. Pokusím se to nějak seditovat jako on, takže... Na to, že měla takovou krátkou dobu, tak jo. OK, tohle si myslím, že je první a poslední normální video, kde se tady na ně podíváme. A mně se líbí, jak to seditoval, jakože... Je to cool, je to krát. Dvě E na konci, začnu mi tam sledovat, díky moc. Můžete dát follow Fake Morimu. Myslím si, že můžeš poslat cokoliv, ale aspoň, že se mají fajn. Reklama na toaletní papír. Ale z něho by byl dobrý youtuber. Já myslím, že by byl dobrý youtuber. Umím mluvit. Hlavně jak je to ten toaleťák, to se mi strašně líbí. A když si tam nespívá? Takže jo, už je to rok, co jsem na YouTube, už je to rok od prvního videa. Dneska už je to rok, co jsem ti lízal peka. No a za tu dobu jsme stihli dát hranici 230 odběratelů. Hezky. Gratulace, kámo. Už je to rok a že jednou tady budeš sedět s náma všem. Třeba tady 2 roky. Nebo 3. Ty budeš moje hafa. Tak jdi už do prdele. Tam někdo prostě nahrál tuhletu songu. Dnes pravdu bude to poslední normální video, ten Minecraft. Nějaký epic shot, kámo, v CSku. Oh, oh my god, oh my god! Alzák hraje Minecraft. Ahoj, pozimštěli, to tady zase. Jejda, co koukáš, pozimštěne? Já si myslím, že toto video je dobrý na TikTok, anebo na show. Má to potenciál mega dobrýho videa. Ahoj. Co? Chci ještě jednou. Ahoj. To je všechno. To je celý video. Jeden let's play. Ha, to bude něco strašně smíškovitý. Můj samoz mi navrhl, že bychom do Minecraftu mohli přidat nějaký přírodní katastrofy. Tak tady je má. Jdi do prdě. To je hodně dobrý. Má dobrou flow. Má hodně dobrou flow, kámo. Trošku v něm vidím strašně Darwina. Hodně dobrý, kámo, shoutout, je to fakt dobrý. Kládám si to. Jsem rád, že mi někdo poslal normální video. Tyhle Wednesday.
Wednesday. Tohle je Wednesday, ale zvyšuje. Který namalovala moje kamarádka Ron. Na tom obrázku jsem já, Wednesday. Moje kamarádka, nejlepší Annie. Já doufám, že to video je nějakým způsobem stavěný na nějaký léčení, nebo něco takového, třeba od deprese. Že mě to právě do té deprese spíš zahnalo. Kuričky, to jsem dlouho neslyšel. Zvěždáte kukuričky bondu. Nebyl superstar. Já nevím, kde skončil ten člověk. Napište mi do komentářů, kde skončil. Měl by tam jít. To jsme my, jsme v lobby a říkáme, doufám, že nedostaneme rusáky. A ten rusák. Ty kokso. To je fakt neskutečné. Wow. Já vůbec nechápu, co se tam děje. Jo, tak je to půjčka. Děkujeme za příspěvek. Tak tohle co? Já si jednou strčil do zadku světluš. To mi stačí. To mi taky stačí. Wow. Nevím, kde to je. Nevím, co to je. Ale chci tam, kam. Já jsem tady snad jednou byl. Že tohle to je video o tom, jak kluci se plavou na loďce někde v zoo. Někde v zoo. Nějaký zvrat jako. Nějaký zvrat chceme vidět. Nepřivádějte se před holkama, nebo se utopíte. Sadím se, že tohle to nějaký výlet ze základku. 100% kam. Tohle video má být na Vitův YouTube kanál, jestli mě tam stáne. Teď jsem přišel z tréninku, takže vypadá úplně hrozně. Nevím, jestli tam vůbec zůstanu, připadám si úplně trapně, jak hovado. Chci říct jen to, že... Se mi máčkně. Kupujte Vitovo merch a odebírejte ho. To je mám, to je ne asi. Někoho naštvu, ale někoho potěším. Proč je tam ten Santa Claus, který tancuje? Takže za 94 dní jsou Vánoce. Juhu, hou, hou. Tak si zahoukala nakonec jak vláče. Jsem si jistý, že toto je natáčený ve škole. Fakt? Tak co uděláš, bráško? Wow! Jak se podívat? Puberta s každým tříská jinak. To je ta puberta. Tohle bude trestný čin jak hovat. OMG! I never know this! Nejde! Vůbec jak to děláš? Já vůbec nechápu, co jsem dělal. Já vůbec nevím taky, co se dělá. Já vůbec nechápu lore fotpa. To bude něco ze sporta. Ty, Messi. No tak rovná. Angara Messi, Angara Messi! Mám radost, že někdo chodí ven a kope si aspoň. Kde vsadím se, takovýhle TikTok úplně stejný, je třeba milion na TikToku, úplně stejný tanečko. Ty to naučíme. Děláme video, jak tě učíme na lyžích. Je to moc hezký video, děkujeme za to. Předal nám tu hodnotu. Hele, ty jsi fakt u toho Minecraftu měl pravdu, že to je fakt poslední video. Jo, já jsem to taky věděl. On se točí, on se točí, on se točí. Je to moc hezký, děkujeme. Yeah. Těm lidem fakt mám z toho TikToku. Já jsem to Majda. Čau, já jsem Danko. A dneska vám pustíme top jeden moment, kdy přišel rodič na stream. O můj bože, ale... děsivé. Čau. Čau, Páďa. Čau. Dělal jsem ten kabel? Já nevím, jak jsi to dělal. Vytáhni pásek, táto. Jaký kabel měl udělat? Já potřebuji strašně jen lore. Jaký kabel? A co s tím kabelem měl udělat? What the fuck? Já nemám k tomu co říct asi. Pozri, jaký máme lowrider, pojďme do geta střílet, ne? Oh, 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 oh. To stihl, když řekl jenom ne. Děti, Idiana, jak z toho máš pocity? Já z toho mám pocit, že se chci zabít třeba. To nemá ani zvuk. On je to fakt kámo o chodníku. Celý video je o chodník. Je strašně nekomfortní to, že se koukáme někomu do života. Jak kdybych prohlížel cizí mobil a koukal do galerie, co tam no, má. Jasně. Já jsem to říkal, kámo. Já jsem to říkal. Nové matem video. Matem, tak co jsi udělal? Matem. On prostě udělal Roblox bez zvuku s nejhorší kvalitou, co mohl doslova. Já jsem to má tvůj merch. Jo, tak aspoň nějaká dobrá změna. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Marně jí hledají kamarádi. Já nemůžu uvěřit, že ještě doteďka, že ještě doteďka ten sound funguje. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Strach jsme měli. Celý ví, že ten kořen zaměnili židlí, jakoby. Je to neskutečné. Já tomu nerozumím.
si někdo dělá prdel ze mě, že? Jo. Čička. Mě prostě někdo uploadnul prostě mňoukající kočky. Minecraft parkour pyramid. Ale my to neslyšíme. My to neslyšíme a Luvita má video. Čau lidi, já jsem dělal videjka. V tomto videjku si zahrám Minecraft. To se stane. Prokážete parkour pyramid. Máte server cilone.mc.net. Já ho nemůžu nějaký způsobem hejtit, že natáčí parkour videa, protože jsme to dělali taky, když jsme nevěděli co točit. Jenom prosím, přestaň natáčet přes bandik. Prosím, ať tam není hlavně furík. Co je furík? To nechceš asi vědět. Co to je? Tohle, ne kolečko, tohle je furík. Tohle. To je prostě nějaký pes, já nevím, já mám fotku i s furíkem. Světelným mečem dokonce. Nechápu. No, mám pro tebe nápad, jo? A první by byl, že by se jakože koukal na své starý Minecraftový světy. Byste nám neměli ona to nechápe. Jedna z těch 200 lidí, co to nepochopí. A to se stane, jo. Jo, občas se to stane. Pořád to je její video. Jo no, jako furt je to její video. Ve finále je to furt její originální video. Tři kopítka za 4 uvádí. Musím jednu žalbu nemát. Kamerám by se neměl smát. Tak je cestou na cestou. Cestu neznají, víno nemají. Tak... Nemůžu věřit, že koukáme na něco takovýho. Představ, že by prostě Tony Stark v Marvelu řekl nějaký vtip a ten kameraman. Ne. Cením za to, že někdo udělal prostě 8-minutový film. Škoda, že si ho tady nemůžeme pustit celý. Oni tam nic nedělají. Oni prostě pijou. Je to rozesmálo. To přišlo vtipný. Wow! Pěkný clear. Wow! Hodně dobrý. Nímž má kejsku dole, nesnáším, když má někdo kejsku na stole. Je to fakt hezký. Ty out. Ten switch? Ale jo, reálně to video přišlo dobrý. Mně to přišlo jako dobrý video, reálně. Afrika trip. Všichni, já jsem Marty a po další době vás vítám u dalšího videa. A týpek si prostě udělal trip prostě v Africe. To je hodně dobrý. Klasický prostě záběr v letadle. Kvalita fajn. Ty krásou, kam. Jakoby od Kisího nejste, ta to má furt ještě daleko, ale jako hodně dobrý video. Já si myslím, že nakonec jsme dostali fakt dobrý video. Tak jo, tak děkujeme všem, co jste nám poslali videa. Těch videí bylo asi přes 200, ještě to jsem koukal na Instagramu. Jsme nemohli uploadnout všechny, protože něco dostalo strike, něco nám YouTube prostě neschválil. Někdo to nepochopil, co má natočit, ale to vůbec nevadí. Já si myslím, že všichni jsme se tady bavili, včetně kameramana, myslím, že to bylo super. Pokud budete chtít, můžeme udělat někdy stream, kde budeme koukat na všechny ty videa. Dejte like, odběr, dejte se na můj Instagram, protože tam budu brzy zveřejňovat svoje telefonní číslo. Uvidíme se příště. Čau. Na věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmín peněz a slávy dej mi. Nudíte se televize, je cesta ven, šumíte lidem do soukromí, jak si žijou svůj sen. Do čeho zoufalí jdou, do čeho pro vás přijdou, z toho prachy vytáhnou, z vás jsme reality show.